Takže vám přejeme krásné ráno z Kodaně. Dneska tady máme poslední den, poslední ráno. Už se balíme. Už je to tady zase v plné polní. Máme tady i službu na mytí nádobí. Ano, a máme tady bufet pod oknem. A burger. Tady asi bude dneska nějaká party. Festival. Nějaký festival. Škoda, že vodí. Ne, to škoda. My jsme tady tancovali. Teď, Savčo. Tak se jdeme podívat, co se děje dole. Jestli se tam vykuřuje. No, tady je to takovýhle. Ne, hrajeme tady hudba z Respiria. Tak tohle je běžné ráno. Tohle je běžné ráno. Tak my jdeme teďka mezi lidi. A, ježiš, promiň. Jdeme ven, co pak asi dělá náš Kájíček? Ten už je ve vaně. Tady má, ano, tady mají pokojíček svůj uklizený, krásný. Ladunka už taky, hele, už se balí. Tak a tady máme takové hraní sezení vždycky. Ono je noční vlastně, ale teďka je to vidět hezky za světla. Jaký my tady máme takovej růžek. Tady nás hezky Ladunka sledovala. Nebo my Ladunku, ano. Tohle nám ukazovala, co si o tom myslí. No, takže pobyt v Kodani byl úžasný. A teď už nás čeká jenom loď. Tak už jsme dorazili k lodi. Naše je tady s tím C-čkem, to je jasná. Tak uvidíme, co nás zase čeká. Tak už čekáme na čeky na odbavení. Poprvé včas. Kajče kouří zase. Takže se blížíme k pláži. Takže teďka jsme právě v Kodani u moře. Je to osvěžující. Kajček se odhodlává. No já tam nejdu. Nejdu doba. No a je to příjemný. Že je hrozný vedro. Mně je vedro. A je to příjemný. To je teď nás kajček. Tak. Ano, to je náš ládík. Voda je průzračná. Není na to si vyrazit na sever k moři. Pěkně vedem. To čisto je zrušením, já to vidím, že je to tady samej chlap. Bradavky vystoupnou, pěťa zaleze. A teď si tady tak jako koupeme prostě. Ale jenom jako. A jako. A je to taková pohoda. A to je dobrá hloubka. Aby... Je tady hloubka. Má to hloubku. Je tady hrozně moc lidí. A hlavně na tom nejsou žádné sračky. A je to fakt jako docela čistý. Čistěvčký. Takže určitě rozhodně doporučujem přijet se na koupání do Kodaně k moři.
žádná, jako žádný Španělsko nebo Řecko, to vůbec. Kodaň. Kodaň, jině Kodaň. Tak jsme se rozhodli, že na zpátek lodi pojedeme stylově na koloběžce. A Kajíček to tady loví, tak uvidíme, jestli to odemkne. Hele, on už to má. Tak já se na tom doufám nezapiju. Takže už jsme se právě se ubytováváme. Máme tady náš pokojíček. Máme ho docela jako hodně prostorný. Máme tady dokonce i nějaký. No nekecej, ten asi jako bonus. Já pana, mošukana. Já tajka. A už nám tady čistí, náš sprchový kout. A tamhle taky tajka, moment, tady možno vyčistit tento kout. Bylo to moc špinavé, já ho mě čistila. Neměla štětka? Velká štětka? Tak tady máme takovýhle krásný top stůl. Tady máme i palandy dvě. A tady máme pokínko. No já bych šla jíst. No jo. A ten depozit a tak budeme dělat kdy? Počkej. Máme one sitting. To je moje, to je hezká. Tak teďka jsme na školení. Uvidíme se. Hello and good afternoon and welcome all of our English speaking guests. So we are just a few here that I see, but actually on board at the moment we are around 900. Takže jsme na palubě a za chvíli budeme odjíždět. Odplouvat. Za chvíli budeme odplouvat. Ta Vinka si tady už dává drinčíky. Takže už jsme právě na večeři, první večeře naše a Ládík, pozor, Ládík nevydržel. Ládíku, řekni nám něco krásného. Otevři tu hubičku. Tak tady máme další chlapce. A my máme tady patro. A vidíme lidem dolů. Musíš na to zábradlí, prej. Musíš, vej.